Vážení přátelé, dámy a pánové, uvádíme afternoon show Ravena Argony. Ahoj, právě pro vás chystáme nové video o Halloweenu a o Samhainu. Vlastně o původu a prostě z ezoterického hlediska, protože si myslím, že většina lidí už ví, že to Halloween není vlastně americký svátek, ale irský svátek a podobně, že jako většina svátků byl tento svátek přivezen do Ameriky. Tohle je pro mě absolutně nejmagičtější část roku. Ona strašidelná sezóna už tak jakoby začala, určitě začala už v září a samozřejmě trvá celý říjen, už je konec října a nastává ta naše čarodějnická noc, na kterou se právě všichni čarodějnice a všichni čarodějové těšíme. A to je právě halloweenská noc. Nebo ať už Halloween nebo Samhain, Halloween je 31. října, Samhain od 1. do 2. listopadu. Prostě teď je ta čarodějnická část roku, kterou tak miluju. Je to úplně úžasný. Já už jsem o této části roku psala to. A moje kočka ji miluje taky asi. Tak ona vlastně se narodila v květnu, takže ji zažívá poprvé. A evidentně, pojď se ukázat. A evidentně se jí to líbí. To je moje Lilith. Poprvé, ona ještě koťátko, ačkoliv je obrovská. Tak je to fakt koťátko májový. Takže poprvé zažívá spooky season, alias čarodějnickou sezonu. No, když jsem to skončila, že už jsem o Halloweenu, o Samhainu, o dušičkách psala loni, předloni, předpředloni a prostě tolikrát. A psalo o tom už tolik čarodějů a esoteriku, takže vlastně v podstatě o Halloweenu toho najdete všude moc jakoby článku, jestli vás to zajímá, určitě to bude všude na seznamu nebo na webovkách jakéhokoliv esoterika. Třeba i na mojich webovkách, já to budu třeba i sdílet na Facebooku a nějak to třeba jakoby můžu osvěžit i na svých webovkách, protože jsem to psala loni. A je to vlastně teda tak, že tady to je velice mystické období, kdy i my budeme dělat rituály, jednak jsou dobré dělat ty rituály ochrany. Ono vlastně, jak budeme kotlat ty dýně, tak ono to původně bylo vlastně na ochranu proti zlým duchům, takže symbolicky oni teďka jakoby síly zla jsou jakoby silnější, takže teoreticky, kdybyste chtěli, což věřím, že nikdo nechcete, kdybyste chtěli někomu uškodit, tak vlastně má paradoxně i větší sílu černá magie. A to jak vědomá, tak i třeba nevědomá, spousta lidí dělá nevědomě, ať jsou to pomluvy, podvody, podobně. Takže prostě je dobré se proti tomu bránit a dělat ochranné rituály, ať už teda v podobě toho kotlání dýní, anebo právě ohňové čarodějnické rituály, které budeme dělat třeba my. Takže na ochranu určitě proti jakoby, ať už těm jakoby strašidlům, anebo strašidlům v lidském podobě, jakoby psychopatům, podvodníkům, lhářům, manipulátorům, narcistním psychopatům nebo gaslightingu. Jsem se tomu teďka hodně věnovala, protože se mi to taky týká, asi o tom napíšu článek. A myslím, týká z té strany, že na mě to bylo, jakože, nebo že mám pocit, že kolem mě je tolik teďka narcistních manipulátorů, že je toho fakt moc. A právě teď je dobré teda udělat ty ochranné rituály, nebo jsem mi přemýšlela, že by Raven měl osvěžit ty digi amulety, protože teď se to opravdu hodí až do těch Vánoc. No, my určitě budeme dělat ochranné rituály, ale také na zdraví, protože opravdu je to taková velice, velice citlivá část roku i na to zdraví, takže pokud je někdo třeba slabší, tak by to mohlo být, nemuselo by to být prostě pro něj třeba úplně dobré, šťastné období, takže mohly by se třeba nějaké problémy třeba jakoby projevit víc nebo tak. Takže určitě je dobrý jednak samozřejmě dodržovat prevenci, nenastydnout, pít horký čaj, ale třeba dobré je to podpořit i nějakými rituály. Samozřejmě rituály nejsou všemocný, že jak říkáme, my kombinujeme magii s vědou, takže určitě jakoby tady ta kombinace. No a pak samozřejmě
partnerství, peníze, na to všechno budeme dělat rituály od 31. října, čili od Halloweenu, a právě celý ten první dušičkový týden v listopadu. Takže kdybyste náhodou někdo měl zájem o rituál, stačí kontaktovat mě nebo Ravena Argonyho. Ahoj! Už se blíží předvečer všech svatých, alias Halloween, takže to vás asi překvapí, že Halloween je v podstatě křesťanský svátek. Nebo teda křesťané ho trošku ukradli a tak jako přeměnili Samhain v Halloween. No, původně samozřejmě víte, že to byl keltský svátek Samhain. Svátek mrtvých se samozřejmě slaví všude po světě, včetně Mexika. Tam je takový jakoby zajímavý, mně se hrozně líbí ten mexický make-up na Halloween. Všude po světě je svátek mrtvých, ale Halloween jakoby přímo navazuje samozřejmě na ten keltský Samhain. Kočičko, nech mi vřes, ona má hrozně ráda květinky. Já taky, ale ona je má ráda trošku jiným způsobem než já, moje kočka. No, ale kočky mimo jiné nosí štěstí o Halloweenu. Především ty černé, ale ona má po sobě černé luny, taky se jmenuje Lilith Černá luna, takže vlastně nosí štěstí. Takže buďte hodný na kočičky a přinese vám to štěstí. Další teda, o čem chci mluvit, co o Halloweenu nosí jakoby štěstí, jsou teda samozřejmě ty dýně. Jednak je to teda oslava té úrody, jo. Že nám teďka příroda dala ty podzimní plody, jako jsou jabka, dýně, různý hrušky. Počkej, asi jsem se... Tohle vystřihneš, jo? Jako jsou jabka, dýně, hrušky, různý řepy a podobně. Prostě je teď ta poslední velká sklizeň a příroda nám už teďka vlastně dlouho nic nedá, kromě sněhu, což se dá jenom chytat na jazyček, ale jako asi to není úplně jakoby úroda, že? No, takže tohle to je teda ta poslední velká sklizeň, za kterou děkujeme jednak proto a také se k těm dýním, vlastně vyřezávání dýní a vůbec vyřezávání zeleniny, která se teďka sklízí, nebo která se sklízí do Samhainu, tak se váže taková pověst, která je už trošičku ovlivněna jakoby křesťanstvím, protože tam vystupuje ďábel, ale samozřejmě určitě to byl kdysi démon nebo něco podobného. Týká se to vlastně Jacka, a který byl vlastně úplně opilec. Nic jiného nedělal, než jenom prostě pil a často usnul venku, upil se úplně do bezvědomí. A zrovna právě v ten předvečer všech svatých se stalo to, že se samozřejmě strašně opil někde venku, usnul a jeho duše už pomalu začala opouštět tělo, protože byl ve velmi špatném stavu. No a ďábel ucítil svoji příležitost, tak přišel k Jackovi a chtěl mu ukrást jeho duši. Ale Jack, protože kromě toho, že byl opilec, tak byl to taky takový chytrák, jako my máme českýho Honzu, tak oni mají Jacka. No a prostě navrhl ďáblovi, že si chce dát ještě poslední drink, aby teda to stálo za to. Ďábel teda souhlasil, protože poslední drink se přece jako neodmítá, že? Jenomže Jack neměl peníze a ďábel taky ne. Podle toho, že, tak to skoro vypadá, i když v Harry Potterovi taky nejdou vyčarovat peníze, ale skoro to vypadá, že to byl spíše opravdu nějaký démon, než takový ďábel, jak ho jakoby známe, anebo teda jeden čert, to mohl být tak jako v pohádkách chodí čert. A teď teda nevěděli, jak to vyřešit, protože neměli ty peníze a Jack povídá, ať se teda ďábel přemění na ty peníze, protože potom Jack jim zaplatí, ale ďábel se přemění zpátky a bude všechno v pořádku, Jack si vypije pití a bude. No, ďáblovi se to zdálo velmi rozumné a tak se teda na ty peníze přeměnil, na 6 pence. 6 je ďáblovo číslo. No, Jack popadl ty peníze a zavřel si je do peněženky, do magické peněženky a... Tak počkej, Jack popadl o něch 6 pence a zavřel si je do peněženky. Ďábel byl tam lapený a prosil, aby ho Jack pustil ven, že udělá cokoliv, cokoliv. Tak Jack řekl, že ho pustí jenom pod podmínkou, když ďábel mu dá rok života.
Ano, připomíná vám to i mnohé naše pohádky. A ten ďábel s tím teda souhlasil, že mu dá rok života a že za rok si pro něj opět přijde. Jack dostal tedy rok života, ale moc si ho teda jakoby užíval, ale moc se nepolepšil, protože zase podlehl alkoholu. No a zrovna opět za rok, v předvečer všech svatých, opět se šíleně opil, až jako se skoro k smrti upil. Opět se zjevil ďábel a že si ho teda odnese. A Jack řekl teda, že jako se mu to nelíbí. A řekl, že má na zahradě ty nejsladší jablka. Ano, opět to odkazuje na úrodu o Halloweenu, nebo jakoby před Halloweenem, která je. Tak řekl, že si ďábel může jedno to jablko vzít. Ďábel neodolal sladkosti těch plodů a vylezl na strom. Jack popadl nůž a vyryl tam kříž. Ďábel byl opět uvězněný na stromě a nemohl se dostat dolů. Takže nadával, láteřil, ale nebylo mu to vůbec nic platné. Jack samozřejmě mu nechtěl pomoct, protože by se mu to moc nevyplatilo. No, potom teda ďábel říkal, že mu dá další rok života, ale Jack už řekl ne. Tak ďábel říkal, dám ti 10 let života. Ale to se Jackovi taky nelíbilo, ani těch 10 let života mu bylo málo. A tak řekl, ať mu ďábel slíbí, že už si v životě nikdy pro jeho duši nepřijde a nikdy v životě si ho neodvede sebou. No, tak ďábel, ačkoliv nerad, tak mu to musel slíbit, že nikdy si ho neodvede do pekla. Tak, Jack ho potom pustil a ďábel se prostě naštvaně zmizel a už se Jackovi nikdy neobjevil. Ale právě stejně, bohužel, Jack za rok od tady toho setkání podlehl tomu svému alkoholismu a upil se doopravdy k smrti. No a šel tedy do nebe, protože ďábel ho nechal být, šel tedy do nebe, ale oni ho nepustili přes bránu jakožto opilce. Tak šel zase zpátky, tak šel do pekla, ale ani v pekle ho nepřijali, protože mu dali ten slib, že nikdy v životě si jeho duši nevezmou. Takže Jack zůstal napůl mezi světy v našem světě, právě zůstal v tom našem světě a do dneška tady bloudí. No, ďábel se nad ním trošku smiloval, protože asi se mu líbila ta jeho důvtipnost a to, že ho přelstil. A proto mu dal na cestu pár uhlíků, aby si svítil po tmě, když bude bloudit krajinou. No, a z toho právě pramení ten zvyk, protože on si vyřezal právě ten tuřín, do kterého ty uhlíky dal. A protože před dýněma, dýně jsou v podstatě teda, takový ty velký dýně, jsou v podstatě tedy až jako americký zvyk, nebo v Americe se začaly vyřezávat. Ale u nás v Evropě se původně vyřezávaly právě ty tuříny, řepy, brambory a vlastně byla to celkem malá zelenina a do toho se dal třeba jako uhlík rozžhavený a tak a to byly ty svítíčka, světlíčka. No, Jack teda chodil s tou svojí lucerničkou, proto se tomu říká Jackova lucerna, Jack o lantern. Lantern? Pardon za moji, jakoby, výslovnost. To tam taky nedávej. Jack o lantern. No a on chodí s tou svojí, že tu dýni, jakoby, ta se nese teda, jako, to je trošku jako těžká, taková nemalá, aby možná šla spíš nést. Ale on měl teda tu menší zeleninu a takhle bloudí světem. A lidi začali ty dýně vyřezávat také a dávat je do oken nebo prostě okolo z toho stavení, třeba před vchodový práh a tak, protože se věří, že Jack, když tedy uvidí to světlíčko, tak ochrání vlastně lidi od všeho zlého a od zlých duchů. Jack je vlastně o halloweenské noci takový ochránce před démony, ďábly a podobně, tak jako on vyhrál svoji duši, tak ochrání i nás, pokud budeme mít v oknech nebo před prahem jeho lucerny. On to bere tak jako jeho světlo, které svítí na cestu. Z toho vlastně jsou potom ty křesťanské jako svíčky, které se dávají také buď do oken nebo na hroby a podobně, aby svítily vlastně těm duším, který vlastně ono to má být za duše v očistci nebo prostě za duše, které bloudí právě jako Jack,
v našem světě lapené, tak aby prostě nalezli cestu ke spasení nebo prostě tu bránu, kam mají odejít, samozřejmě do nebe, jakoby, aby je to vlastně taková jakoby světlo, jako spasení bych to řekla, nebo prostě tak, aby prostě našli tu cestu z našeho světa, až se ty brány zavřou, protože teď je to tak, že vlastně ty duchové jsou i v našem světě, nebo se se mohou dostat, tak aby až se ty brány zase začnou zavírat, což by mělo být tak což bude o štědrovečerní noci, která je jako hodně magická, temná, až jako strašidelná, to právě není to jenom o dárku. No ale potom se ty brány zase pomaličku začnou zavírat, tak aby tyto duše prostě nalezly cestu do nebe. A někdy také křesťané to vykládají jako za duše v očistci, prostě aby také se dostaly do toho nebe, aby jim bylo odpuštěno. A svatý Petr je pustil bránou do nebe. No, z toho také se říká, že ty lucerny jsou teda proti zlým duchům. A byli teda už i před tím Jackem, akorát teda nechránil proti něm jakoby Jack, nebo ten to muž tohoto jména, protože Keltové se jmenovali asi jinak. Ale určitě tato legenda se taky zakládá na pravdě a je to i jakoby jsou ty průvody halloweenské, kde máme různé masky. Je to teda i o masopustu, ale i ty halloweenské průvody, kde máme ty strašidelné masky, strašidelný make-up. Jsme za čarodějnice, duchy, démony, kostlivce. Bůh ví co, zombíky, prostě oživlé mrtvoly, kdo co chce, tak vlastně, no teď jsme i za králičky, Bunny nebo Hefnerovy králičky. No a je to samozřejmě cute, ale kdysi to mělo být, že právě hrozně děsivé, aby si nás ty démoni, duchové a podobně, kteří chodí mezi námi, tak aby si nás spletli, že my jsme vlastně to stejné a neobtěžovali nás nebo nám nechtěli ublížit, uřknout, v případě čarodějnic, aby nám prostě nechtěli ublížit, protože se nás spletou se svými kolegy, tak z toho jsou i ty masky a stejně tak právě i ty strašidelné obličeje na těch dýních, proto se tam dělají ty strašidelné obličeje, které je právě zaplaší. No a ještě jedna věc, kdybyste si chtěli o halloweenské noci nebo už tento čas přivolat jakoby nějakého ducha domů, tak se to dělá tak, že dáte do okna svíčku. Je taky dobré napsat na papírek jeho jméno, toho, kterého si chcete přivolat, že jo, přece jenom jakoby, aby věděl. Ten papírek poté spálit a poté, když je večeře, tak prostřete o místo navíc, dáte talíř normálně, jako kdyby tam s vámi byl. A navečeříte se, můžete s tím jakoby třeba komunikovat a ono se věří, že je tam třeba i, už i přítomný. A potom jdete spát. Jo, já jsem zapomněla, že ten papírek dáte vlastně pod ten papírek s jeho jménem, nejdřív dáte pod ten talíř jeho, nebo na židli. No a poté, co se navečeříte, tak než si půjdete lehnout, ten papírek spálíte. A tehdy, pokud něco potřebujete vědět, tak to ještě připište na ten papírek. Například třeba, tak babičko, prosím tě, kam jsi skovala zlato? A nebo pokud chcete něco vyřešit, třeba, dědu, omlouvám se, že jsem na tebe třeba křičela, je mi to líto, nebo že jsem ti třeba řekla něco špatného. Tak to všechno tam se píšete, no a potom jdete spát a ten člověk vás navštíví ve snu. Samozřejmě se to úplně nedoporučuje jakoby slabším povahám nebo tak, protože můžou se třeba začít bát, nebo můžou být špatné pocity a pokud tady to nastane, tak vám do snu může toho někdo využít a může tam přijít někdo, kdo třeba nebude úplně vlastně váš předek a nebude to s vámi myslet dobře. Čili se hlavně teda nebojte, pokud už se pro to rozhodnete. Přece jenom duchové jsou takový, jací byli i za života. Takže pokud vás děda měla rád, tak to bude prostě on a neublíží vám. Tak jo, tak třeba zase příště. A ještě to.
vytáhni kyslo a vytáhni ty prsa, prosím tě. Vem tu popelí oba dva. Tak. Pojďme sem to košili. No a jenom si to sundej a ty tam dám pivo. Není, tam nikdo není vepředu. A jestli že uvidějí zadek, tak to nikdo nezajímá. Fakt to nenatáčí. A to nenatáčím, tohle to. Tady je Číča, moje modelka. Ono natočit něco k Halloweenu je vždycky jako poměrně složitý, proto většina lidí k Halloweenu netočí nic. No, já se vždycky snažím něco dávat dohromady, třeba to dávám i půl roku něco dávám dohromady. No. A potom se vyskytne situace, kdy je tam na scéně placená modelka, placený pomocný fotograf a oni mě poradí, co mám a co nemám natáčet. To je dobrý.